Ahoj, vítám tě. Dnes tě naučím správný postup při aplikování osobních ochranných pracovních prostředků. Než přejdeme do čisté části oddělení, nasaď figurantovi ústenku. Nyní je nutné provést první dezinfekci rukou. Tu provedeš stisknutím páčky nádoby loktem. Poté ruce dezinfikuj 30 sekund dle animace, kterou vidíš ve videu před sebou. Nasaď figurantovi jednorázové rukavice. Poté se přesuneme na septickou část oddělení. Nyní je nutné znovu vydezinfikovat ruce. Stiskni páčku loktem a postupuj dle animace ve videu. Sundej figurantovi ústenku a vhoď ji do nádoby pro infekční odpad, která je označená symbolem Biohazard. Znovu aktivuj dezinfekci loktem a dezinfikuj ruce dle animace. Pokud máš dlouhé vlasy, sepni je poté gumičkou. Nyní nasaď figurantovi respirátor. Horní tkanice musí být umístěna těsně nad ušima, spodní pod. Tkanice se nesmí křížit. Horní část respirátoru s kovovým páskem musí být utěsněna kolem nosu. Jako další nasaď ochranné brýle tak, aby byl respirátor těsně pod nimi. Poté mu nasaď jednorázovou pokrývku hlavy. Obleč figurantovi jednorázový plášť. Ten musí být uvázaný. Teď postupně nasaď oba návleky na boty. Po nich umísti na figuranta igelitovou zástěru. Teď postupně nasaď oba návleky na. Jako další navlékni vrchní rukavice. Okraje těchto rukavic musí být přetažené přes jednorázový plášť. Nakonec figurantovi nasaď ochranný štít. Štít je možné uchopit pouze za plastový pásek. Po nasazení se pásek utáhne a upraví se celkový sklon štítu. Zaklepej na dveře pokoje. Poté následuje ošetření pacienta a opuštění nemocničního pokoje. Aktivuj dezinfekci loktem a postupuj dle animace po dobu 30 sekund.